pan Jaroslav Suchý. Tou bílou skálou chcem se stát, tvůj kámen ke kameni dát. Přijde den, kdy zavolá tě známý hlas, skálou chcem se stát. Na pouti vzhůru chcem se stát, ať mě bouře žádná nemůže odvát. A přijde den, kdy zavolá tě známý hlas, skálou chcem se stát. Na pláni, co září, skálou chcem se stát. Na pláni, co září, skálou chcem se stát. A přijde den, kdy zavolá tě známý hlas, skálou chcem se stát. Tou bílou skálou chcem se stát, svůj kámen ke kameni dát. Přijde den, kdy zavolá tě známý hlas, skálou chcem se stát. Tou bílou skálou chcem se stát, svůj kámen ke kameni dát. Přijde den, kdy zavolá tě známý hlas, skálou chcem se stát. Tou bílou skálou chcem se stát, svůj kámen ke kameni dát. Přijde den, kdy zavolá tě známý hlas, skálou chcem se stát. Jaroslav Suchý. Dobrý večer. Dobrý večer. Jaroslav, jak se vám zpívalo? Zpívalo se mi dobře, až na tom, že tam byla vidět ta tréma. Tak... Zaplať pánu, že ze mě ta tréma spadla. Trošku jsem se tam zapomněl a původně jsem chtěl zaspívat krásnou písničku od Luciana Pavarottiho a jeho přátele, kterou naspíval pro Guatemalu. A to je váš vzor? Umírající za války v Kosovu. Luciano Pavarotti, váš vzor? Luciano Pavarotti je můj idol a nejenom on. Mm-hmm. Je tam i řada dalších osobností, jako je Elton John, vynikající pěvec a hudebník, Beatles, ano. Celine Dion, ano, Barbara Streisand a spousta dalších. Hrajete sám na něco? Hraju na klavír. Jen tak ze záliby? Trošku, jen tak ze záliby, ale že bych uměl vyloženě hrát profesionálně, no, to ne. To nevadí. Jaroslav, odkud jste? Jsem z Prahy a trvalé bydliště mám na okresu v Sokolově. Jste říkal... Horní Slavkov. Slavkov, všeho. Ano, tam je trvalé bydliště, jinak jsem v Praze. Teď jste v Praze, pracujete, studujete? Jsem studentem střední romské školy sociální v Kolíně v druhém ročníku a mým koníčkem je zpěv, hudba, politika. Politika. Pozor, až dostudujete, budete se věnovat sociálním věcem? Nebo... Až bych dostudoval, když by se mi to podařilo, tak bych chtěl si podat přihlášku na právnickou fakultu a stát se soudcem, neboli obhájcem. Takže myslíte, že jako soudce byste byl přísný? Na každého stejnou měrou. Stejnou. A nějakou specializaci máte? Ano, už... já se už teďka zajímám o majetkovou obchodní trestní činnost, ať už jde o bankovní sféry, že jo, loupeže, tunelování, že jo, velikých firem. Prostě kde se krade, to vás. Kde se krade, tak ano, tam prostě, ano. Na to se specializuju a na majetkovou trestnou činnost. Ano. Jako... Já vám řeknu, kde se krade. To je zarážející v České republice, ano. Že... trestná činnost, ať už jde v té bankovní neboli v té majetkové, že se to málo daří trestat, protože většina z nich, jako známého Viktora Koženého, kuponová privatizace, že jo, nedáří se nám ho prostě lapnout, no, protože tam Spojené státy americké, že jo, nám ho nevydají, že tam dokavať není prokázáno u nás všechny ty jeho trestné činy, které on provedl u nás, že jo. Tak, čím si myslíte, že je to tak těžký lapnout, jak jste říkal, tyhle ty lidičky, který takhle jako... No oni nakradou, oni si co nejvíce sobě nakradou, že jo, utečou do zahraničí a už se nevrátí. Mm-hmm. A už najednou po nich není známo, že jo. A nejenom tyto lidé, ale i řada dalších bankovních úředníků, který zneužívají svého postavení, že jo. Tak přátelé, vidíte, co vás čeká, až Jaroslav Suchý dostuduje. Připravte.
Vezměte si to a do té horní přihrádky ji zasuňte, aby to nikdo neviděl, protože až v samotném závěru do remy otočíme vaše bodování a to de facto rozhodne. Takže jste veledůležitá osoba. Doufám, že to cítíte na sobě, že jste vy. Cítím. Výborně. Tak, můžeme jít dál. Lubomíre, začni. Jaroslav Suchý. Kolik, jak ty to vidíš, Lubomíre? Za tu odvahu taky 6 asi. 6, byl spontánní, bezprostřední. Ještě politický školení k tomu bylo. Na, politický, vyškolil, no, o majetku, pohovořili jsme, bezvadná osobnost, 6, výborně. Ivetko? Tak já dám 5. 5? 5. Václav, odnesli jsi něco z toho výkladu? Jako no, já jsem si to všechno tak jako snažil srovnat v hlavě, abych si toho co nejvíc zapamatoval. Že? No. Takže já dávám 6, protože výborně, ten výklad byl dlouhej. Pane se sčítáme a celý jménem... Takže pan Jaroslav Suchý, já jsem jich vytáhl nějak moc. To má za 17 budíků, zatím.